Dámy a pánové, jak asi vidíte, jsem tu sám. Úplně sám. No ale tamhle proti mně stojí 3 nepřátelé a s těma si budu muset poradit. Což by byl problém, ale umím jednu zásadní věc. Sledujte. Máme pomocníka? To je jeden. Další pokus? To je druhý. Tenhle vypadá na konce jako já. No a jsme ready na bitvu, takže pošleme do útoku. A oni si s tím dokonce bez problému poradějí, běžte do nich. Pořádně skopejte to na velký, bude dělat problém, ale ne, je to tam. Ještě tady poslední a první vítězství je naše. A tohle tady se jmenuje Epic Army Battles. A samozřejmě naším cílem je si vylepšovat naši armádu, takže já bych chtěl rozhodně větší. Budeme jim muset nakupovat různé vybavení, ale hned to začátek. Jdeme spamnovat další naší armádu, protože tamhle proti nám vidím více nepřátel, takže budeme potřebovat více vojáků. Yes, už jsou tady ready, tak do boje, hoši. Tentokrát ještě nepřátelé ani já nemáme žádný zbraně, k tomu se dostaneme. A ježiš, tak to je extrémní, to tady dole vidíme stav našich nepřátelů a stav našich, takže nepřátelé vypadají, že ztrácejí velice. A tak s tím si ale poradíme úplně nádherně. Ještě potřebujeme 4 vítězství a bude moc vyzvat ten se na boj. A tam proti nám už vidím frajer velký a má baseballu. To by mohl být trošku problém, ale schválně to zkusíme. No, tady si nejsem jistý, jestli vyhráme, ale hoši, co jste pozadu, koukejte jít fajtit. O ne, ten s tou baseballkou nepřestaňme mátit. O ne, tady se to rozdělilo. O ježišmarja, ale baseballka padla, takže teď už to bude vyrovnaný, zatím ztrácíme. Hoši, zaberte, hoši, ne, jsem prohrál. Ale nějaký prach jsme naštěstí dostali. Dobře, je čas na nějaký upgrade. Vylepšil bych sílu našich jednotek a dokonce můžeme i velikost. Tak se mně to líbí, teď už to půjde. O ne, počkej, ale proč se proti mě spavli takovýhle obludy? Oni mají ještě brnění, no tak moment. To možná bude chvilku trvat. No a hoši, i do boje. Vaši vojáci se spavnou podle vašich přátel, tak teď máme 3x Tomáše. Ale jako, tohle nevím, jestli dáme proti tak málo života jim ubíráme, ale to není fér. Hoši, dělejte, ale to možná to dáme. Podívej, no, je to vyrovnaný, je to extrémně vyrovnaný, ale o ne, my to nedáme. Hej, já se v téhle hře nikam nedostanu. Tak to si děláš ale srandu ze mě. To teda ne. Už máme odemčený i vybavení. To znamená, že rozhodně koupíme baseballku. Tu si tady dáme. Koupíme pistolku. Tu si tady taky dáme. A zbyde nám ještě na jednu baseballku. Tak teď už hoši. Konečně budeme mít vybavení pro naše vojáky. Tak hoši. Jste hladový. Pojďte si někdo pro baseballku. Jasně, že si tu baseballku vezmete nejmenší. Počkej, pojď, vemte si někdo pistol. Tak Lukasino bere pistol. A co dupy? Dupy si vezme baseballku. A teď už to musíte dát. Ale teď jsou tam jiný. Ten jeden má baseballku, jinak jsou malinký. Tak hoši. Do útoku! A okamžitě nakopte do zadku. Hele, baseballku jdu dopředu. Lukasino to tady kosí pistolkou. Tak se mě to líbí, když teda. Hej, ale ne. Oni spadnou, oni nic mě neudělali. Tak to má vypadat. Prachu jsme získali hromadu. Počkej, že potom koupit i rotačák a vidíte, kolik těch zbraní tady je. To se mi líbí. Ale já bych zvětšil sílu. Tu rozhodně cítím, že potřebujeme. Spavnem si to, hoši, jste ready na další fight. Počkej, baseballky si vemte, pistolku zase dáme Lukasinovi a hoši, do útoku. Ještě potřebujeme pár vinů, aby jsme dali toho Tyrannosaurusa Rexe. A pojďte, počkej, oni mají 4 pistolky. Co to si děláš? Hej, okamžitě do mě přestaňte střílet. No tak jak to mám dát, já tam ani nedojdu. A Lukasino jediný proti 4, pojď, to zvládneš. To zvládne, já nevím, proč mu věřím. To si děláš srando. OK, rozhodně potřebujeme větší armádu, nezbyde nám prach ještě na něco, ne, nezbydou, dobře. Moment. Můžeme koupit za diamanty lékárničku, nebo ne, koupíme jim tady brněníčko, jest, někomu dáme. Počkej, ten týpek má rotačák! To si děláš srandu. OK, hoši, tohle bude hodně těžký, takže počkej, dupy mu, dáme tady baseballku, počkej, druhý mu dupy mu taky. Tak, někdo dozadu si vezme tady tohle a počkej, ještě někomu s baseballkou, by se mohli dát brnění. Jest, ale jak je dupy úplně oblečený, ne? Tak a hoši, teď pojďte, tenhle vin potřebujeme. Ty počkej, oni se k němu ani nedostanou. To si děláš srandu. Hej, můžeš se uklidnit? Kámo, tak to není fér, ale to si dělá, jak chci taky rotačák. Kámo, naštěstí Lukasino mu ubírá statečně, ale kámo, my se k němu ani nedostanem. Tak to nemyslíš vážně. Hle, Lukasino sundá to jenom tou pistolkou. Tak to bylo extrémně těsný. Ještě dva viny, ještě, no tak už musíme zabrat, jo. Tohle jen tak nepůjde. Hele, určitě bych koupil další pistol, rozhodně další baseballku a ještě větší armádu, hele, teď jsme ready. Tady si je hezky spavnem. Tak, hošani, vy si malinký si vemte pistolku. Tak, tady
někdo, kdo půjde dopředu, vemte si baseballky, tak to dáme ještě brnění, tak hoši, prostě si to nějak rozdělte, jdou tako, co budeme nějakou novou zbraň, to jsou laserový zbraně, nech toho Tomáše na pokoji, to nemyslím, že vážně, koukejte je rozstřílet na paděru, jako hele, baseballky jdou dopředu, tak jenomže tenhle ten s tím laserem mě tady sundá Lukasína, ale dobrý, je to v pohodě, takhle to má vypadat. To co proti mě stojí, to zděláš srandu. Tak hoši, tady to bude problém, my nemáme absolutně na nic, dobře, tak schválně. Tohle nevím, jestli zvládnem, ale stačí nám jeden win a potom už je Tyrannosaurus Rex. Oni vypadají, že nemají cokoliv, ale jich extrémně moc. Tak schválně, zvítězí počty anebo zbraně? Oh, tohle vypadá bledě, tohle... Srandu, ale what? Dobře, to nebylo rozhodně dobrý. A ty týpek mají proti nám snajperko. Ok, jo. Hele, koupil jsem jim i lékárničku, takže počkej, hošeně, vás spavnem. Máme už 3 baseballky, takže to by mohlo být relativně dobře. A počkej, co udělá lékárnička? Jo, on bude medic. Tak mě to ukaž. Yes, a on je healuje. Nice, tohle vypadá dobře, jenom prosím tě, drž se vzadu. No, tak medic extrémně dobrý. Medic extrémně dobrý, ale ten to snajperko mě trošku znervoval. Znuje. What? Jak je sundal na jednu ránu? Běžte na něj! Dělej. Oh, tak to si děláš srandu, hej! On je instakilluje ale! Kamu, střílej do něj! Tak to bylo extrémně fous. Ale máme win! A to znamená spousta prachu. No a jdeme si na toho Tyrannosaurus Rexe. Počkej, potřebujeme na něj nějaký jako upgradeíčky? Hele, tady bychom mohli určitě velikost naší armády. A třeba jako baseballka navíc by se určitě hodila. No a získáme za to nějakou odměnu. Takže jdeme na něj. A už je tam! A no počkej, my si nemůžeme vzít naše vybavení? Tak to není absolutně fair. Jako, ale počkej, co? Jo, ne, my ale máme, OK, máme special vojáky. Hele, maximální brnění, rotačák, maximální velikost, tak je spavnem všechny, OK, tak tohle my jsme, počkej, snajperka, z dupy se snajperkou tady, OK, tohle vypadá moc dobře, hele, kolik máme, 4-5 rotačáků, to vyhrajeme, hoši, tak OK, tak tohle je extrémně, jak je kosí, tak tohle je extrémně dobrý, hoši, běžte do nich, tak ale ty rotačáky jsou extrémně OP, tak ten nemá šanci, chudák, OK, tohle mě ta hra dá zadarmo, jako aby mě odměnila. Počkej, co se děje? Jsme ho naštvali. O ne, on spadnou další. Tak to si děláš sem, já nemůžu ani nic dělat, já to můžu jenom sledovat. Ale hele, to zvládnem. Rotačáky jedou, tak tohle. Zajímalo mě, jestli je to náhodný, to sám spavne, nebo jestli je to předem definovaný, ale je, ale tady ty se fokusují na něj. Tak toho sundaj, ty vzadu vypadají, že nám možná trošku pokosí, ale ne. Oni to zvládnou, tohle musíme dát. Hoši, dělejte. Jeste, nemá sem menší šanci, chudák. Tady mi trošku líto, ale jsou dole, jich tancujou, yes, máme krásný win, hromadu peněz, můžeme si zagamblit dokonce za odměnu, no tak pojď mě něco, ok, tohle, yes, tohle, počkej, můžeme znova spinnout, já chci spinovat znova, pojď něco dobrýho, já chci to epicky, počkej, to je 15%, já chci to maso, no tak dej mi maso, nechci prachy, já chci maso, no, yes, to je on čo, tak teď absolutně netuším, k čemu to je, ale je to maso z Tyrannosaurusa Rexe, takže počkej, to si dáme sem, počkej, nemáme tušení, co dělá, ale tak uvidíme, ale samozřejmě jdeme ještě na nějaký upgrade, tady máme dokonce počkej dynamit, ok, ten si sem dáme, máme zpomalovací zbraň, máme lepší brnění, ale počkej, já přemýšlím, vzal bych určitě baseballky, pistolky, rozhodně větší odměnu, tak a jinak budem šetřit, vezmem armádu, tak a teď jim to tady naházíme, tak 3 pistolky, tady, to sebe vrach tady prostě s bombou, a počkej, vzal si někdo to maso? Nejsem si jistý. Stay, ale počkej, baseballky tady naházíme, vezmeme ještě jednoho healera a jako pojď, yes. Teď už máme relativně všechno, ještě někomu dáme brnění, ještě baseballku, nechce někdo? Jo, počkej, my máme, aha, to je Tyrannosaurus, máme malýho Tyrannosaurusa, no nice, tak tohle dáme jak nic. Hoši, do boje, tady jak healuje toho v sebe vraha, počkej, on tam půjde a odpálí se, že jo. Počkej, yes, yes. Trošku tady teda uškodím i mame, ale no tak tohle je extrémně OP postava. Tak hoši, co vy tady stojíte? Můžete jít prosím fajtit tady toho? Ty to ní chudák Lukasino střílí sám! Co tady, vole, co jste se zasekli? Hej, můžete něco dělat? Jde na vás obří frajer s železným brněním a baseballkou. Můžete něco dělat? No konečně se probrali a je, začínáme být krásně silný. A prachu
teďka máme extrémně moc, tak se mě to líbí. Máme tady ale sebevraha, to není moc dobrý. Tak počkej, tady budeme muset vymyslet nějaký dobrý setup. Rozhodně si zaplatím, ať máme více odměn a přemýšlím, si tady ještě něco využijem, asi bychom pomalu měli šetřit. Takže počkej, spavnem si hošany a teď co jim dáme? Rozhodně dozadu někomu healování, určitě jednoho tyrannosauruse. No a tady na to, počkej, někomu dopředu možná nějakou nálož, jestli to pomůže. No a já přemýšlím, určitě baseballky. Kdyby ho zkusili zabít dřív, než zhebne, to by mi moc pomohlo. A teda zbytek dostane pistolky a snad se o to poperete a hoši do boje, ale jest, on se odpálil ještě dřív, nice. Tak tohle by mohlo být krásně. A počkej, podívejte na to, jak on je tam zkusí. Hoši, pojďte pořádně, healer nám tady fláknu s lékárničkou, ale vypadá to naprosto úžasně. Pojďte, pojďte, hezky to vidíte, tak se mě to líbí. Dějte prachu hromadu, skvělá hra, úplně návyková. Rozhodně zvětšíme armádu. Tady ten dungeon snack si vezme tu lékárničku v zubech. Tak hoši, pojďte, poslední bitva, už je proti nám relativně, bych řekl, přes sila, jako minimálně jsou fakt velký. A hoši, tady musím, bude muset zabrat, ale dvej nebude, jak léčí. Yes, nekopej mě do medika. Hoši, koukejte to, jak se to všechno rozdělilo, ne? Ale tamhle vzadu se fajtí, tady se fajtí. To by mělo být na pohodu, hoši, tohle to sundáte jak nic, yes. No a dejte mi vidět, jestli jste pokračování, protože mít nějakou pořádnou armádu, to by se mi moc líbilo.